problém. Takže 3, 2, 1, teď. OK, nebudu se nic představovat. Tohle je takovej můj sen nebo představa o tom, kde jako Docker už neposlouží, jo? A já prostě tvrdím, že ten Docker není sebespásný, přišli si nějaký články, který je inspirovali. Myslím si, že developři jsou prostě slečinky, nebo jsme, já se mezi ně taky hlásím a prostě potřebují na stříbrný podnose jedním tlačítkem ve Vagrantu pustit celý environment, ať je sebesložitější. Memky, Django, média od uživatelů, statický file, Elastic, Redis, nebo já nevím, maily posílám, Postgres tam mám někde dole. A tohle se mi celý běží v jednom Vagrantu, v jednom Docker kontejneru, pokud možno, ať je to prostě co nejrychleji spustitelný. Když mě někdo udělá ticket, bug, feature nebo request, prostě mně se automaticky z nějakého continuous, tohle všechno jsou open source, co jsou tady napsané, dá se to postavit doma, zadarmo, na vlastním železe, což považuji za nejefektivnější způsob provozování věcí. Když někdo udělá ticket, automaticky se udělá branch v Gitu, z té branche si to ten developer stáhne a má tam komplet i z nějakého datarepozitáře, který z produkce furt tahá, anonymizuje ty data, aby tam nebyly citlivý údaje a poskytuje je tomu testovacímu rozhraní, tak, aby se mi dostali co nejrychleji na stůl, když mám něco ladit. V momentě, kdy udělám nějaký commit, tak se to na tom Continuous Integration serveru sestavuje, ať už v tom Dockeru nebo v něčem pokročilejším, o čem budu mluvit dál. Nicméně, v tom Gitu, kromě té apky jako takový, mám ten Docker file, podle kterého se buildí ten environment a mám tam nějaký salt stack, něco, co je jako pokročilý configuration management, co je, protože já nevím, jako jestli jste viděli nějakého nevrlýho admina někdy, ale nevím, jak bych ho přesvědčil, aby používal Mesos. Nicméně, on si tam dá CentOS, nějaký SL Linux, na co je zvyklý. A já po něm chci, on je zvyklý provozovat HA proxy, je zvyklý provozovat třeba i ty Postgresy nebo Bůh ví co. A já nechci po něm, aby mi nadeployoval Docker kontejner obskurní, nebezpečný, ale já chci, aby mi pustil podle Soulsu nebo Puppetu, Chefu, Ansible, co je vaše volba, nějaký pokročilý configuration management, který skonfiguruje to produkční prostředí. Provozuju staging, který je úplně stejný, abych si ověřil, že když dělám continuous delivery, tady je taková poznámka, jo, tady to se děje samo, že já se vrátím trošku zpátky, commitnu, mám 45 vteřin, paráda. Pull request, když je schválený nějakým mým kolegou, aby když mě bus factor zajede mě tramvaj, my říkáme radši, tak aby někdo věděl, co se tam děje, když je nějaký průser. V tu chvíli, když projde pull request, mám sestavený nějaký user acceptance testing, někdo tomu říká jenom test. Kam může zákazník, tady to je public, to je pro zákazníka, tady to je private pro developery. A dostane se, pokud je to zákazník řekne ano, líbí se mi to, dostane se mi to automaticky do stagingu, kde se vyzkouší nad produkčníma datama, které už nejsou anonymizovaný a nepodlíhají tomu rozdílu těch developerských dat, že jsou jiný. Takže se mi to tady otestí a ten admin prostě zmáčkne tlačítko a řekne, chci tam to samý nadeployovat. A tady můžete mít škálovaný elastik na samostatných nodech, tak jak je ten admin zvyklý. Prostě od doby Da Vinciho se Je neuvěřitelný, že to stihnul za 3 minuty. A co všechno stihnul? Amazing, ty vole. Sláva v tobě. Pokud vás to někoho zajímá, rozvinu to třeba někde příště. Pamatujte si ty obličeje. Já se bojím, že na API pak přijde 10 lidí, že jo? Takže přijďte příště. Pamatujte si ty obličeje. Běžte za ním na pivo, k baru na pivo. Přijďte za ním příště na pivo. A když se vám hodně líbí, přijďte lobovat za náma a uděláme další akce. Takže je tady Miro, jeho 2 minuty a je 3, 2, 1, teď. Ahoj. Jo, díky. Já vám tady předvedu jenom takový krátký demo. My děláme na program, který se jmenuje Dev Assistant, což je program, který umí interpretovat různý asistanty, který vám pomůžou developit, proto to je Dev Assistant. Máme tam support pro Docker, takže vám tady ukážu nějaký demo, co se tam dá dělat, ale v podstatě je to o tom, jaký asistent si napíšete. Dev Assistant to je dá. Já teda chci vytvořit nějaký nový projekt, tak chci vytvořit nový projekt třeba v Pythonu. Chci, aby to třeba bylo Django a chci, aby se to jmenovalo třeba Fools.o. A co je tady dneska zajímavé, je, že chci, aby tam byl Docker. Tohle to udělám. A teďka mi to normálně stáhne Fedoru, která už je stažená, takže to jde z cache. Nainstalujeme to do toho Dockeru Django, což už je taky v cache, proto to je rychlý, tak bych to za 2 minuty nestihl. Minuta pěkveli. Píšu to tam nějaký číslička, písmenka a vytváří to
Djangovský projekt v tom adresáři foo, takže já udělám teďka, abyste tušili, jo, tam nic není, protože to má 3. Tady mám nějaký Dockerfile a nějaký Django projekt. A tady mi to řeklo někde nahoře, že když pustím tohleto, tak mi to připojilo někam se a říká mi to, že tady na té IP adrese 8000 mám Django appku. Kdybyste něco chtěli, nech vás sám, můžeme si o tom popovídat. Ty krávo! Nix nasazuje lačky, ale jako jenom že pozor, vy nevíte, že jdeme od jako lepšího k lepšímu, jo? Petr Viktorin. A jo, 3, 2, 1 teď. Počkej, nemá display, to by bylo lepší. Nemá display, jede. Máho, jede. Tak jo, já jsem z Red Hatu a jak jste říkali kolegové, včetně zřejmě mě, děláme konferenci, která je 6. až 8. února v Brně. A je tam spousta věcí, a trošku nám to přerostlo přes hlavu, takže je to prostě obrovský a trojdenní a jestli se vám něco z toho líbí, tak O čem to je konference? o Linuxu a úplně všem okolo. Já jenom, kdo jste bučeli, že Brno, tak jste přistoupit na metro, pak přistoupit na autobus a pak přistoupit na Šalinu a jste tam. Hotovo? Nebo chci říct, že máš 10 vteřin? Ty vole, rychle. Je rychle. Jaká je adresa? Developer konference. Počkej, přijďte si. Jestli to se dá na Google. Už se nám to hodně krátí, já už jsem říkal 3, ale počkej, nemluví. Přijde Vašek. Nemluví. Teď přijde Vašek, který má 30 vteřin. A je. Jo, tak já reaguju na dotaz, který byl na Django CS, k čemu ten Docker vlastně je. Tady zaznělo spousta různých cloudových řešení, já nevím čeho všeho. Já mám takový jednoduchý příklad z dneška. Vyvíjíme aplikaci, která se připojuje ke kamerám a stavuje z toho nějaký screenshoty, snapshoty a ona je závislá na binárce, FFmpeg nebo je forknutý AV-kon. To je strašný bordel, kterou binárku použít. Kolega zmínil závislost na binárce, já mám Ubuntu, tam je jiná binárka. Strašný problém, jak to vyvinu, pustím Docker, tam si přimontuju své zdrojáky a vyvinu to přesně se stejnou binárkou, jako má kolega na Microsoftu nebo jako máme v produkci. 15 vteřin, zase půlka, Jakub říkal, že ještě něco potřebuje říct, 15 vteřin. Ticho, fakt. Vážně se vám líbila Docker konference nebo meetup, připravujeme separátní Docker meetup, přihlásil jsem, že tam nějaký lidi z Redditu. Já vás samozřejmě ještě zvu na meetup.com Docker, když si dáte hledat Prah, tak to najdete a lidi z Redditu, je tady někdo? Tak 7, no, tam ještě. Tak 7, posledních 7 jsme my. No. Tak jo. Přátelé, ne, jakoby, už konec. Fakt konec. 08, pojďte dát někdo 08. Ne, Prosím. ne. Máme vás rádi. Vešli bychom se, myslím, ještě o 1 až 2 člověky víc, ale potom už nás moc vyhodí. Díky, že jste přišli, bylo to super. Já jsem slyšel tady takový hlášky, že tyvo, dneska jsem se opravdu možná i něco naučil. To se mi nestává. A my vám chceme říct, že ty srazy tady děláme opravdu, ale opravdu každý měsíc. Takže jestli jste tady byli náhodou dneska někdo poprvé, protože vás bere Docker,
tak jindy máme hrozně zajímavý témata taky. A děláme to tady každou třetí středu v měsíci. Vždycky tady jsme. Vždycky tady místo nějaký... A už je to trapný, už to jde ke 4 rokům. No, kolikátýho to je teda, řekněte mi to někdo, kolikátýho to je v únoru. Já jsem nestihl totiž vám udělat laner. Já vím, no. Třetí středa měsíci, únor začíná 1. 18. Vždycky začínám na prvního. Tak jsem se dneska možná dozvěděl něco novýho. Já si nad tím půjdu přemýšlet. Ale 18. tím pádem února máme tady další sraz. Máme teďko takový jakoby dilema. Máme jeden návrh, máme takovou schýzu. A možná nám s tím pomůžete. Chceme udělat buď to, a teď můžete třeba, nevím, hučet, tleskat, zvedat ruce, co chcete. Trošičku to smrdí tím, že bychom možná udělali jakoby pokračování do kruhu, protože tady nebyl jeden člověk, který chtěl mluvit o Rocketu, cizinec, šikovnej kluk a já nevím, další se tady ozývali. Je to trošku advanced dokr. Plus 0,5. Anebo, jako dobrý, jako jo, možná to uděláme, jo. A nebo, co kdybychom dali, jako jednou za rok si to tak jakoby dát, takový témátko. API. Ale ještě větší dilema. 2-0 Papír je dobrý. Ne, borci, a borky a všichni, probereme to na baru. Příští je 18. února, tady, pivo, Praha, 30.